Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Takže minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám s výjimkou japonského jenu. Technicky se nestalo nic, co by nějak zásadně změnilo situaci, ale to oslabování dolaru značí, že možná to posílení, které jsme viděli před 3 týdny, takže to bylo jen jako retracement, a že to teda není začátek nového trendu. Já sice za chvíli popíšu důvody, proč se domnívám, že by americký dolar neměl dále oslabovat, ale ať si prostě o té situaci myslím cokoliv, tak prostě trhy ty dolary vyprodávají a americký dolar prostě nemá schopnost si ty zisky udržet. Na začátku minulého týdne hrál velkou roli zdravotní stav prezidenta Trumpa. Tady to vypadá, že se z toho onemocnění covidem dostal relativně rychle, i když několikrát se objevila videa, ve kterých jako těžko popadal dech, takže ten průběh asi nebyl tak jednoduchý, jak říkali, ale po týdnu je už riziko nějakého zásadního zhoršení asi výrazně menší. Minulý týden byl opět zajímavý kvůli dění na Sterlingu. Sterling je nadále a zůstane tomu tak i do budoucna ovlivňován jednáními o Brexitu. Sterling reaguje na prostě na každou zprávu týkající se buď to zintenzivnění jednání, anebo naopak o nevůli, jako tomu bylo například v úterý odpoledne, kdy se vyskytly zprávy o tom, že Evropská unie se prostě nenechá zastrašovat blafováním ze strany Británie. Ale tím, že jsme takhle prorazili jako nad to maximum, tak si myslím, že se nám prostě otevřela cesta na vyšší hodnoty a to je víceméně situace prakticky na všech těch grafech. Mimochodem, i tento týden nějak prostě něco se stalo a mám problém se zvukem, stejně jako minulý týden. Takže já jsem teď to video natočil a v polovině vypadl zvuk. Takže to natáčím znova. Říkám to proto, že na několika těch grafech jsem změnil trošku ty vyznačené zóny. A jak jsem to říkal už několikrát, já si jako zakládám na tom, že tam ty zóny prostě mám, abyste jako mohli kontrolovat prostě, kde se co zastaví a kdy to jako funguje, kdy to nefunguje. Takže tentokrát nic jsem tady nezměnil kvůli tomu, jako že bych chtěl, ale kvůli tomu, že prostě jsem to jako pozměnil v průběhu toho videa, no a prostě teď to nahrávám znova. No. Takže uvidíme. Největším nebo nejdůležitějším momentem minulého týdne byl prostě vývoj kolem jednání mezi demokraty a republikány, který se teda týkal té další finanční pomoci. Prakticky každý den se potvrzovalo, že ministr financí a šéfka sněmovny reprezentantů takže spolu komunikovali, snažili se najít nějaký kompromis, který by byl jako pro republikány akceptovatelný. Jo, teď se do toho dal prostě i velký Donald, jo, když prostě jeden den na Twitteru oznámí, že chce, aby se ty jednání přerušily, druhý den zase oznamuje, že je připravený podepsat nějaký zákon, jakmile jako dojde ke kompromisu, takže je to takový schizofrenický, jo, člověk prostě nemůže vědět, jako o co prostě v těch kuloárech opravdu jde. Zatím teda k žádnému výsledku nedošlo, jo, mezi tím jsme měli několik dní, kdy hlavně teda americké akcie posílili kvůli prostě zase těm nadějím na nějaké brzké řešení a já jsem tady párkrát už mluvil o tom, že se domnívám, že ty naděje na další růst jsou, řekněme, falešné. Šance na nějaký pokračující globální růst je mizivá. Teď třeba páteční meziměsíční HDP z Británie, že zklamalo na celé čáře, takže se ukazuje, že ten očekávaný velký růst za třetí kvartál, takže nemusí nutně přijít. Pak taky existují už čistě americké problémy, které ale budou mít na globální dění, třeba ten očekávání, že dojde k nějakému jasnému výsledku amerických prezidentských voleb, tak to je velmi naivní. Nakonec třeba i ty naděje na kompromis jako mezi republikány a demokraty, co se týče toho finančního balíčku, tak prostě je sice hezké, že se jednou domluví, no ale co bude potom? Jo, americké akcie rostou kvůli těmhletěm nadějím na to, že se jednou domluví. Už prostě dlouhou dobu. A myslím si, že se tady může připravovat taková ta klasická situace, která se říká, jako, že se kupuje to očekávání a pak se prodává, když se to očekávání naplní. Jo. Fed si myslím, že má nastavenou tu laťku pro další stimulaci ekonomiky tak vysoko, že pakliže se situace dramaticky nezhorší, tak bych si tipnul, že k dalšímu stimulu už nedojde. No a teď se nám přiostřujou, že restriktivní opatření kvůli koronaviru, ta situace se zhoršuje prakticky globálně a
Já prostě nechápu, jako z čeho by měla vycházet pozitivní nálada a ochota riskovat na finančních trzích. No. Jinak teda z těch dat, po pár týdnech bych zase zmínil žádosti o podporu v nezaměstnanosti. Ty byly trošku vyšší, než se čekalo, ale mě tady upřímně ani tak moc nezajímá, jako jestli to číslo je 800 tisíc nebo 900 tisíc. Myslím si, že to nehraje tak velkou roli. Spíš hraje roli to, že přes 4 měsíce nebo prostě 5 měsíců máte výsledky kolem milionu, což značí, že jako lidí bez práce je ohromné množství. A ta míra nezaměstnanosti, tak ta neklesá kvůli tomu, že prostě lidi mají práci, ale klesá kvůli tomu, že přestávají hledat práci. No, tak prostě ty statistiky fungují, že když někdo nehledá práci, tak není počítaný do míry nezaměstnanosti. A prostě myslím si, že ta reálná situace je horší, než by se z těch ekonomických reportů zdálo. Téma negativních sazeb je žhavé nejenom v Británii, že o tom mluvíme už několik týdnů, ale také na Novém Zélandu. Tady ve čtvrtek člen Centrální banky Nového Zélandu řekl, že aktivně analyzují vliv negativních sazeb. Na to teda novozélandský dolar reagoval rychlým poklesem, ale vlastně ten sentiment už jako v té době byl tak negativní vůči americkému dolaru, že novozélandský dolar velmi rychle ty ztráty smazal a prostě je vidět, že jsme uzavřeli pátek velmi, velmi silně. A ještě zmíním teda Centrální banku Austrálie, která nechala sazby bez změny na 0,25%, ani nezměnili velikost svého podpůrného programu. Co se týče zpráv, tak v pondělí má proslov šéf Centrální banky Anglie Bailey, v úterý americká inflace, ve středu v noci mluví guvernér Centrální banky Austrálie a o pár hodin později ve čtvrtek ráno přijdou na řadu zprávy z trhu práce v Austrálii. No a potom v pátek máme maloobchodní prodeje ve Spojených státech. Nicméně, já se domnívám, že stejně jako minulý týden, největší roli budou hrát buď to potenciální zhoršení zdravotního stavu Trumpa, což si myslím, že teď je jako méně závažné, nebo to téma je jako méně závažné, a za druhý to budou ty pokračující jednání o tom finančním stimulu ve Spojených státech. A prostě až se, pakliže budou pozitivní zprávy, tak speciálně americké akcie budou dále růst, a až se na něčem domluvějí, tak uvidíme jeden obrovský den nahoru, no ale potom přijde takovýto prozření, že jako fajn, tak se na něčem domluvili, no a teď co? Takže jako vždycky mrkneme nejdřív na index amerického dolaru, tady vidět, že prostě americký dolar v průběhu září posiloval a teď vlastně od konce září až do posud prostě ty zisky ztrácí, není schopen si je udržet. Myslím si, že ta zóna 92 by měla být velmi silná, ale kdyby jsme prorazili pod 92, tak by to vůbec nevypadalo dobře pro americký dolar. Nicméně i tak se domnívám, že nechtěl bych to kupovat tady, ale kdyby jsme se dostali na nějakých 92,20, tak si myslím, že by se to dalo koupit. Pak máme Bitcoin, ten teda taky prorazil nad tyhle ty předcházející maxima, takže ta zóna 11 200 by měla teď fungovat jako zóna supportu. Myslím si, že se otevřela cesta na, řekněme, na těch 12 tisíc. Nechtěl bych spekulovat na to, že dojde třeba k průrazu na 13 tisíc nebo 14 tisíc, ale prostě tak nějak zóna rezistance 12 tisíc až 12 tisíc 4, to mi přijde logický. Jo, kdybyste si tady nakreslili nahoru mířící trendovou čáru, jo, takhle si spojit ty minimální hodnoty, prostě dokud se udržíme nad, tak to momentum je, že jo, nahoru a nemá smysl prodávat. Takže myslím si, že ty grafy vypadají tak hodně podobně, protože vlastně na všech těch grafech jsme prorazili nad to předcházející maximum a proto teda to vypadá, že americký dolar začne prostě vyprodávat. Jo. Všimněte si vlastně na všem, jo, nebo ne na úplně na všem, ale prostě na většině těch párů, prostě prorazili jsme, že jo, nad ty předcházející maxima, takže se nám jakoby otevřela cesta na vyšší hodnoty, takže ten popis bude teď takový docela podobný, jo, tím, že jsme prorazili nad tu zónu 1750, což ta zóna zafungovala mnohokrát, jo, mnohokrát jsme prostě tady vstoupili, že jo, do longu, když byla cena nad, takže 1750 byla zóna supportu, pak došlo k průrazu, zóna rezistance, tady párkrát prostě jsme měli možnost to prodat, ale prostě ať si o tom myslím, co si o tom myslím, máme vyšší maximum, máme vyšší minimální hodnoty. Myslím si, že se otevřela cesta
na nějakých 1920, bych řekl, 1950. Jo, zase nechtěl bych spekulovat na to, že dojde k průrazu na 21, ale to, že bychom mohli zůstat, řekněme, 1950 až 1750, jo, s tím, že prostě bych raději tady nakupoval, nežli prodával. Můžete si dát takhle prostě, já teda nerad kreslím krátkodobý trendový čáry na denním grafu, ale když si to dáte prostě na hodinový graf, tak jako spojit si tyhle ty minimální hodnoty a prostě dokud jsme nad tou trendovou čárou, tak prostě jenom nakupovat. Ale zároveň, kdybychom se dostali na těch 19, 20, 19, 50, já si fakt myslím, že by se to tam dalo prodat a cílovat zase těch 17,50. To je naprosto racionální a přitom je to, jo, bylo by to prostě 150-200 bodů, takže myslím, že to nevypadá špatně, ty shorty na vyšších hodnotách. Sterling i tady evidentně, že jo, ten můj odhad, že by Sterling měl být pod tlakem kvůli těm pokračujícím jednáním, evidentně to prostě nevychází. Prorazili jsme nad to předcházející maximum, máme vyšší minimální hodnoty a vyšší maximální hodnoty a je důležitý to, že prostě jsme prorazili nad tuhletu dolů mířící trendovou čáru a cena je nad všema klouzavýma průměrama, který tady máme. Jo. Takže prostě měl jsem, ono se to těžko říká, jo, protože prostě, že když jsme byli tady a měli jsme překřížení klouzavýho průměru 100 a 200 a zároveň tady pod tím prostě tu nahoru mířící trendovou čáru, měli jsme tam vstoupit do dlouhé pozice, no ale nevstoupili. No. Takže jako co se dá dělat. Teď už je pozdě. Myslím si, že i tady ta situace je taková podobná. Cíloval bych těch 31,80, dokud neprorazíme prostě pod třeba potopáteční minimum. Prostě to jsou dlouhé pozice, no, co se dá dělat. Dolar proti švýcarskému franku, tady ten výprodej je taky takový docela jasný. Já bych tady šel docela do dlouhé pozice jako blízko těch 0,90. Jo. Tím, že to je takový pěkný kulatý číslo, tak prostě vstoupit na nějakých 90,20. Myslím si, že to je taková jako racionální sázka prostě se stupem pod tímhletím minimem. No, pak, že byste chtěli třeba vstoupit do krátké pozice na 91,80, tak se to taky dá jo, vlastně vsadit na to, já bych tomu neříkal hlava ramena, jo, ale prostě vsadit na to, že kdyby došlo k návratu sem, tak prostě, že by tady jako ta zóna měla zafungovat a že by cena neměla jít veš, to se dá. Ale prostě zase vstupovat tady, prostě už je na to pozdě. No. Takže buď to long na nižších hodnotách, nebo short na vyšších hodnotách. Dolar proti japonskému jenu, všimněte si, že na týdenním grafu je teda ta smíčka zelená. Tady, a prostě když vidím takovýhle graf, tak říkám, že prostě půjdeme níž. No. Samozřejmě člověk čo nikdy neví, jo, všimněte si, kolikrát jsme tady měli tyhle ty obrovský pohyb dolů, obrovský pohyb nahoru. Jo, ty pohyby jsou často větší, než by člověk očekával. Ale prostě všechno to tady míří dolů. Jo, takže na týdenním grafu ten trend je jasný, na denním grafu je nakonec taky jasný, protože tady pořád máme prostě všechno míří dolů. Ale já prostě bych nechtěl vstupovat do krátkých pozic na těchto hodnotách a to z toho důvodu, že kolik jsme tady měli falešných průrazů. Jo, takováhle prostě taková ta, tomu se říká, že jo, past na bíky. Jo, je prostě koupíte ten průraz nahoru a hned po dvou dnech prostě ten trh začne padat a prostě spadne z 1,12 na 101. Jo, prostě neuvěřitelný pohyb. Tadyhle taková podobná situace. I konsolidujeme, všechno to tady ukazuje dolů. Jo, máte za sebou prostě 4 dny průrazu nahoru a potom hned začne výprodej dolů. Takže já bych prostě nechtěl vstoupit do krátké pozice na těchto hodnotách, i když se domnívám, že půjdeme níž. Kdybychom najednou tady měli prostě pár dní a dostali bychom se na 108, tak jako fajn. Ale prostě tady bych do toho shortu nešel. Australský dolar, novozélandský dolar, oni vypadají tak jako podobně. Všimněte si, že jsme nad těma předcházejícíma minimálníma hodnotama. Takže tady, myslím si, že tady jsem trošku posunul ty, jak tu zónu rezistance, tak tu zónu supportu, že jsem to trošku posunul. A prostě to pásmo je jasný, že? Je to prostě 70-20 až 73-70. Takže tady dlouhý pozice s cílem nějakých 73-20-30, kdybychom se dostali na těch 73,50, tak tam si začít budovat krátkou pozici s tím, že prostě cílujete 72. Kdyby došlo k průrazu na 70,20, tak long, a kdyby došlo k průrazu pod 69,80, tak short. Prostě takový ten jednoduchý, prostě máte zónu, dokud jsme nad, tak to jsou longy, když by došlo k průrazu pod, tak shorty.
Jo, na tom novozélandském dolaru je to úplně stejná situace. Jo. Kdybychom se přiblížili na nějakých 67,40, tak jestli máte longy, tak je uzavřít, začít si budovat krátkou pozici, cíl 66,50. Kdybychom se dostali na 65, long, kdybychom prorazili pod 64,80, tak short. No, prostě takhle jako obchodovat to pásmo. No ale mám pocit, že je dobrá šance na to, že se prostě udržíme v tom existujícím pásmu. Kanadský dolar, tak já jsem ani nezmínil ty dobrý zprávy, že, z Kanady zpátku. No ale ty byly, že, velmi dobrý. Takže jako člověk se nemůže moc divit, že ten kanadský dolar takhle posílil. Já bych to nechtěl tady kupovat, ale kdybychom se dostali až na těch 30, tak si myslím, že by to tam za to riziko stálo. Tady bylo dobré, že my jsme to zašli kupovat prostě po průrazu, že tady nad tu dolů mířící trendovou čáru, tady jsme to koupili a šli jsme nebylo to nějak extrémně daleko, no ale prostě pár desítek bodů se z toho dalo získat snadno. No a teď, když jsme tady potom prostě prorazili speciálně ve čtvrtek, no, tak vlastně ty longy už tady prostě neměly smysl. Jo. Takže po průrazu pod tu nahoru mířící trendovou čáru jsme to měli uzavřít. No. Takže teď, jestli třeba máte krátké pozice, tak si myslím, že cílovat nějakých 30-50 dává smysl. Pak, když je krátké pozice nemáte, tak už je na to asi pozdě, ale možná, že na nějakých 32-80 by se to dalo, po případě potom teda long na nižších hodnotách. Euro proti sterlingu konsolidujeme tady taky v relativně úzkém pásmu. Jo. Teď je to snad není ani 100 bodů, to je prostě 120 bodů. No tak řekněme 100 bodů. Prostě je to poměrně úzký pásmo a já si teda pořád myslím, že jestli Sterling se rozjede, tak že ten potenciál je tak zajímavý, že bych o to nechtěl přijít. No ale evidentně prostě se tak zatím neděje. No, nicméně, když vidím takovýhle graf, tak já si pořád myslím, že to je long, no, protože máte vyšší maxima, jo, máte tohleto minimum, je nad tímhletím minimem, i když teda jo, můžete stejně tak říct, že si tu trendovou čáru můžeme zakreslit, jo, takhle. Jo. Což ale já bych teda takhle nedělal, protože jsme v uptrendu, protože jsme nad těma klouzavýma průměrama. Takže tady, jestli ty longy nemáte, tak by se to dalo odevřít až teprve při rozjezdu pohybu nahoru. Pakliže ty longy máte, tak jestli na to ještě máte trpělivost, tak já bych to ještě držel. Americké akcie, jak S&P, tak Nasdaq, prostě vypadají ty grafy podobně. Speciálně si myslím, že americké akcie vypadají teďkon, že S&P vypadá jako víc bullish. Tady prostě ten průraz je naprosto jasný. Tohle je velmi bullish graf. No a cílujeme těch prostě 35-36. Zase nechtěl bych mít take profit prostě na 37, ale 36 teďkon vypadá docela pravděpodobně. No. Zlato, tady jsem taky přidal tuhletu nahoru mířící trendovou čáru. Jo. Stejně jako jsme měli 17,50 na euru, tak na zlatu je těch 19,11. No a já bych to viděl tady tak, že pakliže se udržíme nad touhletou nahoru mířící trendovou čárou, tak ty dlouhé pozice dávají smysl. Nechtěl bych mít take profit na 2080, ale prostě 2020, jo, 2000, někde tam, jako to si myslím dává smysl. Máte prostě 80, 90, 100 dolarů jo, pohybu, to vypadá docela dobře. A vlastně o krátkých pozicích bychom měli přemýšlet pouze, kdyby došlo k průrazu pod tu nahoru mířící trendovou čáru. Ropa, tak evidentně ten pohyb byl jako větší, než jsem očekával. Já jsem čekal, že tady budeme chvilku konsolidovat a potom by mohlo dojít k průrazu dolů. Já fundamentálně nerozumím, jako kdo bude tu ropu spotřebovávat, protože speciálně teďkon s těma novýma restriktivníma opatřeníma. Nicméně prostě já bych to tady jako neměnil, byť ten trh nedělá to, co chci, tak já bych ten přístup neměnil, protože fajn, můžeme jít zpátky na těch prostě 43, ale pořád ten potenciál propad, šance na to, že propadneme zpátky na 30, je si myslím výrazně větší, než že se dostaneme na 46. Jo. Takže prostě budovat si tady krátkou pozici se stopem na nějakých prostě 44-50, tak jako fajn, jako riskujete, jo, že nebudete vstupovat jakoby najednou jo, za trh, ale prostě po částech, takže kdybychom šli nahoru, řekněte, že byste měli průměr prostě 42.
máte průměr 42, stop loss 44,50, jo, riskujete prostě 2,50, ale máte take profit na půlku až na 36 a na druhou půlku na 28. Jo, takže ten potenciál je tak zajímavý, že kdyby k tomu došlo, tak by to byl opravdu jako hodně, hodně zajímavý zisk. Takže mě ty krátké pozice prostě pořád dávají smysl. To peso, to jsem to měl víceméně jenom jako abych věděl, o co jde, ale já za nor, abych věděl, jako co se děje na rozvíjejících se trzích, ale tady, i kdyby došlo k průrazu dolů, tak já bych to stejně neprodal kvůli tomu, že prostě to peso se chová velmi, řekněme, agresivně a volatilně a prostě risk v průběhu prezidentských voleb, myslím si, že uvidíme volatilitu a prostě na těchto měnách je ta volatilita vysoká. Sterling proti japonskému jenu, že jo, my jsme na to koukali na tom týdenním grafu. Díky tomu, že jsme teda prorazili na tohleto maximum, tak si myslím, že se otevřela cesta na vyšší hodnoty. Tady jsem taky dal tuhletu horizontální linku, to si pamatuju. A já si myslím, že to teď vypadá docela dobře na long. Všimněte si, jak prostě, že ty vlny jsou poměrně dlouhý. No a teďkon prostě tady máme rychlej výprodej a máme jakoby začátek nebo kus prostě vlny nahoru. Takže budovat si tak nějak krátkou pozici někde, spekulovat na to, že třeba se nedostaneme nad 139,70. Myslím si, že to jako dává smysl. No a potom, když budete cílovat 134, tak prostě máte prostě 500-600 bodů take profit a za toto riziko stojí. No. Takže to je taky docela zajímavý graf. Australský dolar, novozélandský dolar konečně teda začíná dělat jako to, co jsem očekával. Jsme začali do těch longů vstupovat prostě někde tady a záleží na tom, kde máte průměr, ale konečně tady prostě máme, že jo, vyšší maximum, vyšší minimum, takže zatím to vypadá dobře, uvidíme, jestli teda se to rozjede nebo nerozjede, ale konečně teda to začíná vypadat dobře, takže zatím dobrý a držel bych to. Ty dluhopisy díky tomu, že prostě jsme se vrátili takhle na tu zónu supportu, tady prostě není nic, jo, takže tady můžeme propadnout až na těch 136,90. Takže já bych to uzavřel, prostě to nevyšlo. Ono zase, pakliže vůbec máte ztrátu, tak na tomhletom je ta ztráta jako minimální, protože vlastně ten trh nikam nešel. Jo, takže já bych to uzavřel, ale namísto toho já bych se podíval na australský dolar proti švýcarskému franku a to z toho důvodu, tady už jsem taky dal ty horizontální linky. Když se podíváte na týdenní graf, tak tady je vidět, jak poměrně silně tento pár trendoval za posledních pár let, kdy jsme měli ten obrovský výprodej, potom stejně rychlej návrat. No a teďkom prostě konsolidujeme a konsolidujeme už od řekněme začátku května a ta konsolidace je v poměrně úzkém pásmu. Když se na to podíváte na denním grafu, tak tady je to naprosto zjevné. Všechny ty klouzavý průměry prostě míří jako horizontálně, že tady prostě nic nikam netrenduje. Takže já bych obchodoval pásmo a až teda dojde k průrazu z pásma, a proto tady mám prostě ty vyznačené ty druhé linky, jo, takže pásmo je 64,50 až 67,30, takže dáte, prostě přidáte dalších 50, 70, 100 bodů. No a pak, když dojde k průrazu, jo, pod, tak short, pak, když dojde k průrazu nad, tak long. Jo, takže teď on prostě pásmo, no a pak, když by došlo jakoby k tomu průrazu, tak to prostě otočit a jít s trhem. Protože jedna z mála věcí, která prostě vždycky fungovala a vždycky bude fungovat, je, že trhy vždycky obchodujou tím, že trendujou, po velkém pohybu začnou konsolidovat, konsolidujou a tím se připravují na další trendový pohyb. Tady ta konsolidace je naprosto evidentní. My nemůžeme vědět, jestli ta konsolidace skončí tento týden nebo příští měsíc nebo v lednu. To jako nemůžeme vědět, ale víme, že jednou skončí. A až skončí takhle dlouhá konsolidace, tak většinou ten trend je, řekněme, jako dlouhodobější. Jo, když něco konsoliduje 2 týdny, tak potom prostě ten trend může být třeba jenom několik dní, ale když něco konsoliduje několik měsíců, tak potom zase ten pohyb by měl být o to větší. Jo. Takže tohle je pár, který teda teď chci sledovat, no a prostě máte tam ty čekačky, no a až prostě trh se hne jedním směrem, tak se ty čekačky aktivujou, no a je to prostě sázka na to, že
při průrazu nahoru anebo dolů ten trend bude dostatečně dlouhodobý na to, aby prostě přinesl nějaký zisk. No. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Budu se těšit na příští týden. Mějte se hezky, naschle.